Ahoj, ahoj, já jsem Nomos. Gentlemen, Toth's reinforcements are about to descend on us. That swine. How many men? We don't know exactly, but there are many, and they will probably be here by dawn. So soon? How is it that we knew nothing about this before? The whole land is in chaos. It's a wonder we can find out anything at all. If they attack from the rear, we'd be finished, just as Toth has been planning. The sneaky weasel. He's been one step ahead of us the whole time. Not this time, though. What are you thinking? Robard, how do you think the weather will be tomorrow? If my joints don't deceive me, and they rarely do, it'll rain. It'll rain buckets. Here. We'll make a stand here, I and Radzig's men. You will wait until they charge us, and then strike them from the rear. Here and here. If we succeed, we'll have it over and done with before they notice anything in Townburg. It might just work. But we'll have to leave someone in the encampments in case they do come out of Talberg. A few men will be all I need. Well, that depends on whether you can hold out. We don't even know how many there are. We will hold out. Aha. I'll give the orders to my men. We will be ready. Dobře, dobře. Wow. Takže tak. Then my part in the battle, sir. I wanted to go with the Scalets, man. I need more than that from you. More, sir? If we can't hold out at the quarry, we're finished. You, I, Hanish, and Radzik. And since Hanish is commanding the flank attack, Radzik is captive and I'm wounded, Captain Robard will be leading on the field. Of course. Uh-huh. Who better? There's no question Robard's a good commander. But many of the men will be from Scalets. We need someone there někoho, who knows znají, and has the respect. Sir? I mean you, Henry. But that is... I want to be in the vanguard. Now hear me well, Henry. Okay. There are whole cemeteries full of heroes who rushed into danger. And if the first human you meet runs you through, it won't be good for morale. Not to mention that Radzik would have my guts for garters. In the battle, you and a group of Scarlet's men will be concealed in the woods over the road. But sir, I think I should... Quiet! Don't underestimate the task I'm setting you. You'll have to keep nervous men on a short rein and not attack too soon. And then conduct the attack on the rear so fiercely and quickly that the foe has no chance to react. Okay. If the line should start to break, we need someone with their head firmly on their shoulders. Ale já nemám šípy. Control of the men. Very well, sir. That's what I like to hear. When you're ready, go and join the Scalets men. They'll be mustering in the woods above the road to Retay. Nemám šípy. If you thought you'd be spending the whole siege sitting on your arse playing dice and swilling ale, you were sadly mistaken. Havel Medic is bearing down on us with his band of goat fuckers. And if there's one thing we tried on held on in Talmud, is that we defend the honor of our goats. Tak jo, koníčku, čau. Potřebujeme mít nakoupit čípy, protože jinak tady nedáme. No já tady daleko, ale... To prostě hold bude muset nějak přežít, no. Nemám šípy. Jak se tohle mohlo stát, že nemám šípy? No. Asi nebude, co mě velký Legolant. Bude to mě jenom malinký Legolas. A tady někdo přišel zpátky. Tak to jo. Ledečku.
Kingdom Come. Ne pro ty šípy, že jako, doufám, že to mezi tím udrží ho kluci. A já to nebudu muset moc zhrotit. A doufám, že toho týpka ještě jako najdu vzhůru. Tak co, prodejce šípů, jsi tam? Stay away from people if you can't ride a horse, you moron! What the hell? Čau, lovčí. Good day to you. Hej, potřeba bych od tebe koupit šípy. A ty šípy se s co nejvyšším poškozením. Jsou průbojné lepší, ano. Průbojné taky. Kvalitní taky. A dalekonosné taky. Protože tam asi bude potřeba propíchat hodně lidí. A tady máme maso. Dojde na místo bitvy. Aha. Zrovna to tam bude nejlepší přístup, nebo z Přibyslavic? Od Přibyslavic tam je nejlepší přístup. U podivu od Přibyslavic. V Přibyslavici bych si mohl nechat nějaký cash za kase, co kdyby náhodou jako tam potřebovali na výplaty a tak. To asi jo, no. To bych asi mohl tam něco nechat. A začíná noc. Začíná noc, to už jako tam o sobě není dobré. A už jsem zapomněl, co jsem slíbil, že budem hrát odpoledne, ale whatever, asi Life is Strange. Si myslím, že jsem říkal. Jinak jsem velice rád, že vás tady tolik pořád tak dlouho vydrželi. Průměrem vás je tady 7. Takže vážně super. Tady půjdeme kolem rovné. Doufám, že nepotkáme po cestě Havla teda. A co už no? Parení, vyhnout se. Protože je to hrozně daleko, no. Žádný jiný důvod pro to není. Prostě je to moc a moc daleko do mé osady z Kingdom Come From The Ashes. Yeah. Tak. Mně by to trvalo chvíli. Nevím, tak tam máš nějaký mod, který to zrychluje. Mně to chvíli, mně to prostě trvá nějakou dobu, no. Lord Almighty! Tak, tady 92 tisíc. My tam přidáme 113 litrů. Nebo nakupovat asi nic nebudem, tak tam přidáme 100 prostě. Tam asi tak nějak trubáky nějaké. Mrkneme se, jak jsme na tom s příjmem. Super.
má výkonný internet, hej. Nevím, jestli to úplně souvisí s internetem. Protože mám jako 100 na 100 a... To je trošku něco jiného, to spíš. Ty jdeš tam a na Thalmberg, abys šel tady má. No. Yeah, you blind! For Christ's sake! No. A jedem dále teda, do vozu. Yeah. Uvidíme, co uvidíme. Pam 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 da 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 pa, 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 da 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 da. Tudy. Ještě tudy. Jo. Tak tudy jsme vážně nechtěli jít. Jsme jít tudy. Noci v temném lese jsem potkal jednou srnky a ty říkali trnky brnky. A v tom temném lese, když jsem šel takhle jednou, padada. Byla nějaká nehoda. Máha. Tak, dojdi na místo přepadení, to jsme tady teoreticky mohli bejt. Akorát tím. Tak co chlapi? Jak se máte? Já bych potřeba vývoje a lepší zrak, protože prostě vážně se mi nehodí. Nehodí se mi. Just a little longer. Hold. Easy. My God. Not yet. Oh, fuck. Easy, man. My God. Damn it. Heaven, if I live, they were expecting day, swear, us. I'll take my first troops to the bridge. Breakthrough! Vanguard! To the left! And the rest, come with me! We'll flank the bastards! At them! Charge! Grind those horsemen into the dirt! Oh!
Tak, pěkně tady popravíme všechny. Paráda, si myslím, že tam toho vzadu. Tak jo. Budeš brod, dobrý. Pomoz Hanušovi. Jasný, pomožem Hanušovi. Jenom by se mi to musel loadnout. Loadnout. Dobrý, myslím, že to vypadá, že jsme dostali. Tak co, dostali jsme, nebo ne? No, paráda. Is there a leader? What? This boy. You should show a little more respect, Divish. You'll need it when you kneel before Istvan. Oh, now the pup shows his teeth. Istvan, you say? Not Sir Istvan? Or Lord Toth? Just how intimate are the two of you? I know him. He's Eric, Toth's captain and right-hand man. Finally, some good news. Shackle him and guard him closely. Those bastards want to destroy our trebuchet. No. Získali jsme silový perk point. Co je ti? Ty se tam jako bojí žít? Jaj, proč mám takhle nekurážního koně, tyjo? Poběž, Indro, poběž. Pěkně nadběhni těm vojáčkům tady.
Můžeme být jenom na vycházce, to víte. Ne, to vám to spočítáme zpátky. No seš tady. Tak vidíš. Tak ty jako ty chceš jít až za mnou, jo? Prostě. Myslím, že když máme Štvána teďka, respektive Erika jeho syna, bych typl. To bude v cajku. No dobrý, získal si 192 peněz, takže jsem něco asi získal, ale jestli jsi mě to dokázal. No, pěkný bořku. The damage isn't too serious. So we can shoot? Not just yet. Sir, what are we waiting for? You've heard his threats, Robard. Do you want him to kill Radzik and my wife? We have to consider all our options. And it would be a shame to destroy the castle, too. But how do we get that rat out of there? Sir, I might have a solution. What about exchanging hostages? He was the captain at Vranjik. And he brought Istvan's reinforcements here. He seems to be on very intimate terms with Toth. And he might even be as valuable to his lord as Lady Stephanie and my father are to us. You're your father's son, by God. You're a godsend, lad. You're right. We'll interrogate this whore son and then decide what to do next. Come to my tent when you've rested. Okay. Takže si odpočinem a...
a půjdeme do stanu. No, to jsem zvědav. Welcome, Henry. Jdu spočnout. Napřed. Něco sněz. Mě to neubralo dnes všechny ty nespavosti. Předtím. To je divný. Já jsem si dal sejvovnici, tady se vyspíme. No. Tady má spát až můjník a podobně. Ale vidím to na takovou menší pauzu. Takže bych to teďka přerušil a my se uvidíme po přestávce na streamu a vy, co to sledujete ze záznamu, můžete rovnou kliknout na další díl, pokud už vyšel, pokud nevyšel, můžete se mrknout na minulý díly, nezapomeňte dát subscribe, like a třeba to sdílnout na Facebook nebo poslat svému nejlepšímu kamarádovi, případně mu to říct ve škole, pokud už škola je. Tak jo, zatím. Tak za půl hoďky tady budu, jo? Ve dvě.
over and over.